Dámy a pánové, naším dalším hostem je Renata Horová. Chcete něco podržet? Ne, ale ruku vám nepodám. Ne, to nejde, já vás takhle pohladím. Prosím. Děkuji. Když se vám... Dobrý večer, jak nešlo přehlednout, paní Renata Horová se věnuje chovu... Bezsrstých plemen psů. Bezsrstých plemen psů, ano. Ale... Ona se, helejte, je to on se vám... Já jsem totálně zamotaná, no. Co? Ne, ale oni jsou, to jsou různý druhy? To jsou různý rasy, no. Různý rasy, aha, jsou tak... tři plemena bezsrstých plemen psů. Toto je pejsek kiwi. Kiwi? To je kiwi. To je kiwi? To je kiwi. To už je bordel na entou. Ale už mi tak. To je kiwi. To je kiwi a on má takovou... Když byste se ho pohladili, tak ucítíte, že ten povrch těch zádíček možná trošičku připomíná hrošíka nebo to ovoce kiwi. A on, to je rasa kiwi jako? Ne, to je rasa mexický naháč, střední velikost. Mexický naháč. A je to unikát, v této velikosti se jich v České republice příliš mnoho nevyskytuje, tak jsme se rozhodli, že vám ho tady ukážeme. To jste hodný, tady kiwi nebyl leta. A pak jsem přivedla dvě fenky amerického bezrstýho teriéra. To jsou tyhle. Tao a Sofie sedí za mnou. A toto je fenečka čínského chocholatého psa, ale trošičku se bojí, protože ta muzika je na ní asi trošku moc, tak doufám, že to... Vypadá, že je nervózní trošku. Ano. A já když se tady z toho vymotám, tak já bych vám ráda dala dáreček, doufám, že vás trošičku pobaví. Jo, tak vám děkuju moc krát, že mě pobaví. No doufám. Tak tohle je knížka. Tohle je knížka Temperamentní optimista, americký bezsrstý teriér. Tam je o všech těch plemenech, aha, ale nejvíc prostoru je tam věnovaný právě americkému bezsrstýmu teriérovi. Tohle jste mi přinesla, jo? To vám moc krát děkuju. Říkala jsem... Nebinko, neboj. No, ale prosím vás, protože to jsou lidově řečeno naháči všechno. Ano, jsou to naháči. Všecko jsou to naháči. A mě vždycky zajímá, protože já jsem párkrát viděl ve městě a samozřejmě chápu, že ten pes, když je naháč, nebudeme se zaobírat tím, proč je naháč. Prostě naháč nemá srst, tak oni se musí oblíkat, ne? Trošku. V zimě. V létě zimě. To není potřeba. Když no, v létě je opravdu mráz, tak... No a my tady máme nějaký oblečky na ně, ne? No tak já bych chtěl pan Berky, aby mu to doladil, když tak... Já se bojím, že pan Berky mě odsoudí, protože produkce vybrala ty nejextrémnější oblečky. A kde jsou? Tady v té tašce? Jo, tadyhle jsou. Někde za náma. No já bych, no tak je pravda, ono je tady teplo, tak bych to nepřeháněl. Jako tenhle zimní overall bych mu nedával. Protože jo, jo. To by mohlo být poslední, co by si oblík, že jo? To... Ale... Takže to je zime potom. Když na pejska obleču tento overall, tak říkají lidi, to máte kosmonautíka. Protože ono a co to... je tohle? Tohle vypadá jako streetwear. To je... To je halloweenský kostým. To je halloweenek, tak jednomu bychom dali halloweena. Já bych je neoblíkala, teď ne. To je tu vedro. No, tak proč jsme to sem tahali? To já ne... Tak je vykoupeme. A je. Vy je budete koupat. Máme tady vaničku. Ale není v ní voda. A vy potřebujete vodu na to? No tak na sucho koupání. Ale tak jestli chcete, můžeme umístit jednoho z pejsků do vaničky. No já myslel, ne, tak já myslel, že to... Hele, už jsou tady s vodou. A je. Tady je všechno. Tak. No to snad ne. No umím ho. Ušla. Pavle, podržela bys mi prosím tě tyhle ty pejsky. No ale oni se koupou jako pravidelně? No my pořádáme takový akce pod názvem I Love Naked a máme třeba paddleboarding se psem, kde ty pejskové se rádi koupou, ale fakt je, že to je někde na pláži. Ne, tak to... počkejte, žádnýho násilí se ani nedopouští. Je to zcela dobrovolný, ale ta se koupe ráda. Ale vodička, dobrý, ne? No, že se koupe ráda. Takhle si zapozuj tady. Můžeme i trošku do pódia na publikum. No, ale mě zajímá, no tak se koupí jako každý jiný pes, ne? No a je to. A je to. Chcete ručníky, nebo co?
Ne, tak já myslím, že to je nějaký speciální kvůli té kůži. A teď si nemám kam sednout, no. Máte. Ne, já myslím, že kvůli té kůži to vyžaduje nějakou speciální metodu. Ne, není potřeba žádná speciální péče. No a jaký oni jsou jako charakteristiky, jak byste charakterizovala? Každý z těch plemen je trochu jiný tím chováním. Americký bezhrstý teriér, ten má prostě povahu teriéra. Je to sportovní pejsek. Je to trošičku svéráz, je hodně dobře motivovatelný, takže pro svého pána udělá ledacos. Děkujeme. Děkujeme. Ale třeba ty původní plemena naháčů, primitivní, což je třeba ten mexický naháč, anebo čínský chocholatý pes. Anebo, a tohle je ten čínský chocholatý? To je čínský chocholatý pejsek. A ještě peruánský naháč, ten taky patří mezi ty primitivní. A to jsou pejskové, kteří si ponechali hodně znaků původních jako psů. Nejsou nějak šlechtěný, takže i se chovají tak... No dobře, tyhle všechny psy jsou vaše, všechny tyhle psy. Ne, moje je Tao a Sofie, ty americký bezhrstý teriéři. A tohle od vašich přátel a známých. Ano, ano. Zapůjčili. A vy se tomu věnujete jako odborně? No nebo já... specializujete se na ně? Já mám takovou vážnou profesi, já jsem architektka. Vy jste architektka? A od vysoké školy se věnuju funerální architektuře. Vy děláte funerál, čili pohřební architektu? Jo, je to tak. No tak to je, tam se taky něco děje? No ne, ale já jsem potřeba hlavně vyvážit jakoby tu smutnou část života něčím, co je veskrze veselý a to jo, pejskové to jsou. A máte sami černý psi, teda koukám. Ne, to je hněda. Taký funerální malinko, ale... Prosím vás, čili vy navrhujete třeba krematorium? Krematorium. A teď to ono teďko, já jsem tady měl... Pohřební, jako smuteční síně. Ale já tady měl ty ekofunebračky a oni říkají, že to končí všechno. Vy znáte, no? No, no, no. Směřuje to ke kompostu všechno. Biopohřbívání. Biopohřbívání. To je taková idea teďka, no. Se tomu říká, tam je zelenina, tam je děda. Ale... Pardon, co jim to dáváte? Není to ten vagína? Já nevím, co má... Vagiaste. Ne. Ne. Sušený hovězí maso. Tohle dušený hovězí? Sušený. Sušený. Aha. Tady je dneska bordel, co? Ale... Dobře, oni vyžadují ale třeba v zimě to oblečení, protože jinak je na ně tady zima, ne? Je to tak, no. Jako v dnešní době už je docela obvyklý, že bereme psy jako členy rodiny a chceme jim zajistit zdravý a dlouhý život, takže i chlupáči lidi oblíkají, už je to docela běžný. Ale na háčovi chybí ta termoizolační vrstva, tak je v zimě potřeba ho trošku přioblíct. A vy víte, jak se to stalo, že oni jsou tak nahatý? Nejspíš jde o nějak, jakoby je to změna genu. A u těch původních plemen, jako je peruánský a mexický naháč, možná mohlo jít i o nějakou evoluční výhodu. Aha. A u amerického bezhrstého teriéra je ta historie úplně známá, protože se před 50 lety ve vrchu amerického plemene Rat teriéra... Mohl bych dostat kousek toho masa taky. Chce toho ochutnat? No já se tady koukám, všichni to žerou, jenom já ne. A mám i pišku. Jo, děkuju pěkně. Mám i čedárek. No to si dám potom. Pro čedárek. Je to moje tohle. Ne, je to dobrý, není to tvrdý. Já ho věří. My to sušíme doma, no. Cože? My to sušíme pejskům doma. A ta by si taky dala od vás. Chcete mu dát, jo? No, vy mu dejte. Jo, tohle tomu mám dát. No, tak sežer všechno, ne? Hrbinko. A ty ho věří, to je dobrý. Je to dobrý, je to zdravý, no. Si pak vezmu na cestu. Se pak nějak domluvíme. No tak, podívejte, jak ty psi dneska žerou, oni mají sušený hovězí, umíte si to představit dřív? Mají lepší garderobu, lepší stravování než my lidi. Máte spíš s váma v posteli? No samozřejmě. No tohle to samozřejmě, to není tak samozřejmě. No na minulý procházce, kde bylo asi 50 účastníků, jsem udělala takovou anketu a jenom 3 z těch účastníků odpověděli, že s naháčem nespějí, takže oni vlastně... Mysleli psi. Oni jak nemají tu srst, tak vlastně každý pes má vyšší tělesnou teplotu než člověk. A ta srst je termoizolační vrstva, takže při dotek oni působí opravdu teplý. A právě to já bych si ho na nohy dal. Právě se i v historii využívali k zahřívání lože svých pánů. Ano, ne to věřím. To funguje dnes. Dole na nohy bych si ho dal, ale nesměl by odejít potom. A to on by neodešel. Tadle, to by si vás... No a nejsou nějaký hákliví takový cimprlíni? Rozhodně ne, možná můžou na první pohled působit jako cimprlíni,
ale jsou to svérázní pejskové, stejně jako jiný plemena. Renata Horová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.